Přejdeme k jednomu z nejrozšířenějších falešných obvinění proti Allatra. Agenti pronáboženské ruské organizace Racirs hrají na téma, které rezonuje veřejným míněním. Očernují hnutí, obvinují nás, že jsme proluští, ale cynicky opomíjejí skutečnost, že právě nyní jsou v Rusku naši účastníci brutálně pronásledováni tou samou ruskou pronáboženskou organizací Racirs. Naši účastníci jsou v Rusku zadržováni, jsou proti nim vedena vykonstruovaná trestní řízení, jsou vystaveni násilí a mučení a jsou vězněni. Zatímco jsou na příkaz Racirs vězněni nevinní lidé, agenti Racirs zároveň v jiných zemích organizují demonstrativní pronásledování a šikanu účastníků Allatra. A jednají tak zcela v